Na další ze svých vystoupení pozval v sobotu 16. března všechny své příznivce Tachovský dětský sbor. I když počasí tomu příliš neodpovídalo, koncert měl pro tentokrát přívlastek jarní. Já jsem to spíš měl dneska nazvat zimní koncert, protože ráno bylo minus 12. Kdo pak to tušil, když jsme vlastně před 10 dny pomalu chodili v košilích, že jo? Jara si tak početné publikum mohlo užít alespoň prostřednictvím písniček. Na pódiu se v průběhu sobotního podvečera představila všechna oddělení sboru. Lidem postupně zaspívali Cvrčci, Plamínek, Sluníčko a samozřejmě hlavní sbor. Vystoupením nejstarších zpěváků se ale nekončilo. Brabenčata měla totiž návštěvu, a to dětský sbor z Milevska. Přátelství obou sborů je letité, v Tachově však hosté koncertovali po relativně dlouhé době. Oni tady byli naposled, když jsem se do kroniky díval, tak jsem žasnul, že je to tak dlouho, protože nebo tak dávno, poněvadž to bylo naposled v roce 2001. Takže ty děti, které jsou tady dneska, tak vlastně v Tachově jsou poprvé. Milevští u nás strávili celý víkend. Konkrétně pro Janu Válovou, sbormistrini našich Cvrčků a Plamínků, to byla doslova srdeční záležitost. Je to tak, protože z Milevska pocházím, ve sboru jsem 15 let zpívala a samozřejmě pod paní Maršálkovou, to je můj životní vzor, byla to vlastně moje paní učitelka. Anděla Maršálková vedla Milevské celých 40 let. Od loňska působí u sboru jako klavíristka, sbormistrovskou štafetu od ní převzala Gabriela Molová. Ona i její svěřenci prý byli u nás moc spokojení. Já moc děkuju všem Tachovákům, že se o nás takhle dobře starají a moc se těšíme, až potom tachovští přijedou k nám v dubnu do Milevska a taky nám takhle krásně zaspívají. Další koncert Tachovského dětského sboru na domácí scéně se uskuteční za 2 měsíce, přesně v sobotu 18. května. Jeho dějištěm bude jízdárna ve Světcích. Událost to bude skutečně mimořádná. Sbor tady totiž společně s publikem oslaví své 40. narozeniny.